Už hned v začátku Slávisté se třásli nervozitu z důležitého utkání. Po 9 minutách překvapení v sestavě Tyžany Bilaj odcentroval a makedonský střelec Goce Tolesky bez dozoru překonal brankáře Millera. Nejlepší slavistický střelec se trefil v obou posledních zápasech Slávie. Ve druhé půli ožili i domácí. Těsně vedle pálil kanonýr Jan Rajno. Jenže v 61. minutě zažehl trysky Dušan Čvento. Ševinský byl oproti jeho sprintu jen na jarní procházce a Tyžany Bilaj dal v poklidu druhou branku Slávie. Vlna emocí přesto v Mladé Boleslavi splála. Po Krajčíkově zkratu dostal míč do branky Jakub Řezníček. Rozhodčí Franěk ale pro offside gól neuznal a tak